Dobré ráno, pane guvernére, vážené dámy, vážení pánové. Dnes ráno byl podniknut útok na servery úřadu pro potírání počítačové kriminality. Čin má na svědomí rebelská skupina, která si říká Anonymous. Nadešel čas tvrdě zakročit proti takzvaným pirátům, novodobým teroristům, jenž plení zahrady duchovní práce. Vybudoval jsem legii zvláštních agentů, speciálně vyškolených pro boj s piráty. Ví, jak je najít, jak je usvědčit a jak je eliminovat. V tuto chvíli je jeden z nich na stopě členovi jedné z nejaktivnějších pirátských buněk. Je otázkou několika minut, než tento živel bude vypátrán a neutralizován.
to. Chci se toho zbavit. Ale drahoušku, uklidněte se, prosím. Dobře, poslouchej. 2 kilometry dál po cestě na vás čeká náš automobil. Dostaňte se tam. A vše bude v pořádku. Thank you.